Já budu skákat ze skály a vydělávat si za to peníze. Ano, zní to divně, ale je to tak. Pokud chceš vědět, co se stane v tomhle videu, tak sleduj až do konce. A určitě nezapomeň dát like, odběr a můžeme jít na video. Vlogs, no a já tě zdravím u dnešního videa. Dneska si zahrajeme Broken Bones, jak už jste mohli poznat. A v téhle hře jde vlastně o to, že si hlámete kosti a vyděláváte si za to peníze. No a dejte určitě like, taky odběr, protože mě to hrozně moc podpoří a fakt už bych chtěl dosáhnout 10 000 odběratelů. Já věřím, že to dáte, protože jste skvělí. No a já už to nebudu dál kecávat a můžeme jít. A už skáčeme pořádně tady takhle po skály, se musíme otřít. No jo, to je ono. Takhle do vody, trefíme se. A trefili jsme se, ty krása, co se to děje. Vidíme nějak divně, teďka černobíle a teď už je to v pohodě. No, jako úplně nevím, kde tady, jo, myslím, že 42 000 jsem dostal z tohohle pádu a můžeme jít skákat dál. Takže já už se nacházím zpátky na levelu 10, což je tady v té mapě nejvyšší level a můžeme skočit dolů. Tamhle level 9 a určitě na konci videa si ukážeme level 1, což je fakt pro začátečníky. My dopadneme snad na tenhle level, jako ze skály. A tak tohle se mi ještě nestalo, že bychom dopadli ze skály na nějaký jiný level. Celkem hustý a můžeme se vrhnout třeba na level 7. Jo, nacházíme se na levelu 7, nevím, proč jsem si vybral zrovna level 7. Prostě je to moje oblíbené číslo a můžeme jít takhle po okraji? Mě to zajímá? Ne, tak nemůžeme. No, to se toho moc nestalo, takže... No, jdem skákat dál. Tak jo, takhle přes zábradlí hop. Do vody se trefíme, nebo pořádně od ty skály se musíme pořádně otřít, aby jsme si zlomili co nejvíc kostí. No, ty krása zase vidím nějak divně. No, 50 kostí, zatím to není úplně hodně. 60, 40, 70. No, takhle krásně jsme si objeli mapu. Spíš oblítli. A skončili jsme ve vodě. Jo, teď se nacházím na levelu 6, ale v trochu jiný mapě. Jo, ano, slyšíte dobře, nacházím se v jiný mapě, což je trošku brutálnější. Jsou tady celkově 3 mapy. První mapu mám všechny levely domčený a tady v té druhé mapě mám jenom první level a 6. level. Tak jo, můžeme jít skákat dolů. Tady prostě, to je strašná výška. I když to je už jenom level 6 a jsou tady takhle baráky. No, jsem myslel, že dopadneme aspoň dolů. No, tak já se vám ozvu, až se spotnu na jiném místě. Nacházím se na levelu 2, ale zase v jiný mapě. Takovej tunel bych řekl, že to je úplně ta poslední mapa, 3. a tam mám odemčený taky 2 levely, 1 a 2, protože tam už jsou fakt drahý ty levely prostě, no. Můžeme jít skákat. Tak jo, pořádně od ty skály se otřem a zkusíme se trefit tamhle do toho malinkýho rybníčku, nebo co to vůbec je. Já se zase vidíme úplně divně. No. Takže jsme si zlomili asi, no já nevím, třeba dejme tomu 150 kostí, je možná víc. A dostali jsme za to ale 70 000 peněz, což je celkem dost. Ale mně se i stalo, že jsem za jeden skok dostal 1 000 000, což taky není úplně málo a to je asi tak všechno, co bych vám teďka řekl. No a můžeme jít rovnou na další. Tak jo, jsem se schoval takhle
pod stromem a jsem zase na té úplně první mapě, na té začátečnický. Tentokrát na levelu 1. Můžeme si jít skočit z levelu 1, což si zlomíme fakt málo kostí, tak jako co čekáte z takhle malého levelu. Není vůbec jako... V realitě by to člověk asi nepřežil, spíš určitě, ale v téhle hře Roblox panáček dokáže přežít všechno. Tak jo, jdem dál. Tak jo, ještě jsem neodešel do jiné mapy, což už v tomhle videu asi nikam neodejdu. A jsem na levelu 9, poslední level. A ještě si jednou skočíme a už bych to asi ukončil. Tak jo, takhle hůz dolů pořádně. Tak, nějaký saltíčka tady házíme. Ty jo, to je ono. Přes 100 kostí. To je docela hodně. Ještě takhle jsme úplně nabourali do nějakého kopce. No a tohle video už bych chtěl asi ukončit. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr. Je to úplně zadarmo a kdykoliv ho můžete zrušit. No, určitě sdílejte video a zase někdy příště. Čau!